za cykana. Aplikace Jana, barre. Jak dělá, jak dělá, ej, jak dělá. Barre. Ježiši. Vidíš se, víš, vidíš čuráčka. Vidíš, víš, vidíš, no. Tady je Borec, Masaryk. A tady je Zmer. Jana. Jan šedivý, vždy. Jan šedivý. Dobrý den. Dobrý den. Jan šedivý. A jo, pičí, jak otočím kameru? Teď už to nedáš. No pičí. To bych byl musel jít do domů. My nemůžeme, máme ještě... Ten na jointa, dělej! Ty vole, tohle ta jsou. Jan Švajka. To je šedivá, vole. Není divá. Šedivá, vole. A kterou díru jsi vybral? Popelá Royce. Ona má tři, já jsem vybral ty dvě uspůl. Já mě do pití, ne? Ty přání pro minutí co? Co? Pro minutí přijímací zkoušky na fakultu Šimundu. Jak to bude? Pro minutí, přidal. Pro minutí, už je nevzali. Když tam máš pro děkana je líka, vole. Podmění podmínek pro přijetí, ti jebe. Že co? Myslím, že jde po nám pití, přijímě. Zahrmí mě na člověku, kde je, jo? Vzali tě. Jo? Tam máš fakt, že tě vzali. Znáče, velmi. Blaho přejdám a zvíme tam za první to přijímací zkouška. Přijímací zkouška, nemusím si psát. Na základě podmínek to přejdí ke vzkouškům bakalářským. More, červenou den je půjeby a pití. Bude ze mě bakalář a inženýr, more. A pak tam bude tam. To tě fakt vzali, jo. Hovno, nevolí, to je to.